Dobrý den, vítejte u městských zpráv. Lékárna v Uherskohradišťské nemocnici rozšířila provoz. Od července sem pacienti mohou zajít pro léky i o víkendech nebo ve státních svátcích. Lékaři z pohotovosti často volali po rozšíření pracovní doby nemocniční lékárny. Po ošetření pacientů totiž často nastal problém s tím, kde o víkendu nebo ve svátek lidé seženou předepsaná léčiva. Řešením mohly být lékárenské řetězce v supermarketech, ale i ty po změně zákona o otvírací době v čase státních svátků přestaly fungovat. Lékárna v centrálním objektu Uherskohradišťské nemocnice proto přistoupila ke změně provozu. 1. července jsme se rozhodli otevřít takzvanou lékárenskou pohotovost. Je to služba, kterou nabízíme našim pacientům a ta služba je v provozu vždycky každý víkend a nebo také ve svátky a to vždycky od 8 hodin do 20 hodin právě v tyto dny. Lékárna pro tento účel nechala vybudovat specializované okénko přímo v hale centrálního objektu. Právě tam mohou lidé, kteří léky potřebují mimo pracovní týden, zazvonit na zvonek a přivolat lékárníka. K dispozici mají přitom kompletní sortiment. Služba byla vlastně v provozu, jestli si dobře pamatuju, 4 víkendy a 2 státní svátky 5. a 6. července. Většinou tu službu využívá tak 50 až 60 pacientů za den a povětšinou tedy to přijímají s velkým povděkem. Výdej o víkendech a o svátcích není nijak zpoplatněn a samozřejmostí zůstává i možnost zaplatit kartou. Za lékárenskou pohotovostí se tak do Uherského Hradiště vydávají lidé z širokého okolí. Vyvrcholením sobotního programu letní filmové školy byl koncert skupiny Tata Boys. Masarykovo náměstí rozezněly nejznámější hity a nechyběla ani písnička filmařská. Alternativní skupina Tata Boys, která na české scéně působí už od roku 1988, zavítala do Uherského Hradiště. Koncert byl vyvrcholením sobotního programu letní filmové školy. Ve městě kluci nevystoupili poprvé a na Slovácko se rádi vrací. To jo, my to tady máme rádi. My máme pocit, že tady na té Moravě jsou takový fajn lidi, že jako reagují dobře na naši hudbu. Tak jsme zvědaví, jaký to bude dneska. A doufáme, že nebudem zklamaný a oni taky ne. Už u prvního songu bylo znát, že si lidé přišli koncert užít. Na tu správnou vlnu je naladila třeba píseň filmařská. Mám pocit, že nežiju ve své vlastní režii. Mám pocit, že nežiju. Mám pocit, že nežiju. Mám pocit, že nežiju ve své vlastní režii. Více než hodinové vystoupení bylo průřezem alb, které kapela vydala od roku 2002. Dneska ten koncert bude zajímavý tím, že tady máme hosta na bicí Tomáše Neuwirtha, takže já budu hodně zpívat vepředu a budeme se tam tak za těma bubnama střídat spolu. Kapela Tata Boys se sformovala ještě v průběhu studií a v příštím roce oslaví 30 let. Ve stávající sestavě hraje taky Vladimír Bár, Dušan Neuwirth a Jiří Hradil. Tím, že jsme začali prakticky jako děti, tak to je velká výhoda, že ten od těch úplných začátků ten posun opravdu je. My jsme vlastně se v reálném čase učili na ty nástroje. My jsme vlastně moc neřešili to, že nic moc neumíme a rovnou jsme hráli, když už to šlo nějak. Jsme se vlastně třeba ty první koncerty, jak sami udělali ten úplně první ve školní tělocvičně. Takže tam ten posun je značný. V průběhu své kariéry kapela neprošla ani zásadní ponorkou. Zná totiž základní recept. Nehrát v průběhu roku tolik koncertů a vymýšlet pořád nové věci. Třeba spolupráci se Symfonickým orchestrem Českého rozhlasu. Záznam z živého vystoupení vyšel letos na albu a další nová deska se začíná už pomalu rýsovat. Skupina chce v průběhu roku začít pracovat na nových písničkách. Ve slovácké tržnici se v sobotu uskutečnil už tradiční blešák, který přilákal bezmála 20 vystavovatelů. Někteří z nich se do Uherského Hradiště vrací pravidelně. Na jejich pultech bylo možné objevit nejen použité, ale také nové zboží. První sobotu v měsíci se do slovácké tržnice sjíždí prodejci z nedalekého okolí, ale taky ze Slovenska. A to na vyhlášený bleší trh. Bezmála 20 vystavovatelů nabízeli věci z domácnosti, oblečení, starožitnosti, ale taky hračky. Jsme tu dneska poprvé a moc se nám tu líbí. Je to tady velice úžasné a
prodej se jakž tak žíbe a bižuterii nabízíme a takové suvenýry. Mezi vystavovateli byl taky Palo Planka, který do Uherského Hradiště přijel z Trenčína. Na Blešáky jezdí pravidelně a na tom slováckém byl už po páté. Burzy jsou jeho dlouholetou zálibou. Spíše než o biznis, tak jde o radost. Už mám přes 80 let a mám radost ze života, všechno. Rád chodím na burzy, potom například jedu do Ostravy nebo do Olomouce. Tam prostě, když to vyložím, všechno je momentálně pryč, po ty pokorné podví. Já mám radost z toho, že má druhý radost, já taky. Na Blešácích nejčastěji nabízí bižuterii, kterou získává většinou od známých. Už nepotřebný šperk tak udělá radost někomu jinému. Dívám se tady na náramky a jeden jsem si odnesla domů. Bleší trhy mají nejen své pravidelné vystavovatele, ale taky návštěvníky. V průběhu dopoledne si tam na své přijdou dospělí, ale taky děti. Další trh se uskuteční zase za měsíc, v sobotu 2. září. To je pro dnešek z Uherského Hradiště vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se budu těšit zase příště.